Neříkej, že my jsme prohráli. To když dáš, tak potom je nebudeme hrát dál. Dobrý, On umřel. Je dobře, jsem tu deku. Lidi jsou fakt hovada. Dobrý den, dámy a pánové, vítáme vás u druhého partu ZNK hry. Jak tě bavilo minule, Lukášu? No, kdybychom tam půl hodiny nebloudili, jako vy jste viděli půlhodinový záznam, my jsme tam reálně bloudili hodinu. No ale hodně lidí psalo, že to baví. To jo, jako je to vtipný. Takže musíme navázat. A tentokrát osobně, protože jsem teď delší dobu na Moravě a... Můj pražský přítel se rozhodl přijet k nám na vesnici, na Moravu. Pražský přítel, vole, já jsem Pražek jak ty Brazilec, vole. No, je tady strašně vedro, což si myslím, že i v té hře je léto, ne? Tak to bude tematický. Ale tak jako tady je ještě v pohodě v tom pokoji, jakože mohlo by to být horší. Ale obecně byly historický maxima, tak. Dobrý, tak jdem na to. Teď jsme oficiálně v práci, odešli jsme z domu, kde jsme stragovali s tím, že jsme byli nazí a tak dál, a teď jsme se objevili v práci. A máme tady pana Stana Velčeva. Takže se budeme střídat zase, Lukáš, když tak. OK, a tak co začneme? Klidně ovládej ty. Tak to je moje první ovládání té hry. Brehovsky, no konečně, a kde se flákáte? Co mu dáme? Co si to dovolí ještě stará s***ko? Jasný. Vy s***ný hovado, okamžitě jste propuštěn za hrubé porušení pracovní kázně bez nároku na důchod. Zklamal jste mě, vy č***ku. Ty vole, tak konec. Tak nemusím Děkujeme, že jste tu byli, bavilo nás to. No dobrý, tak znovu. Neříkej, že my jsme prohráli. Dívej, dostali jsme achievement. Naplno žil, jedl, pil, nadával, vraždil, umřel a hnil. My fakt kvůli tomu budeme muset hrát znovu. Já doufám, že ne. Počkej, 29 autosave. Dneska. Dobrý. A to jako to asi fakt nebylo moudré. Brehovsky, no konečně, a kde se teď hraješ ty. flákáte? Dobře. A já bych to dal znovu. A myslíš, že to stane vždycky? Dobrá, je to váš poslední den, nebudu vás už nadále kárat. Co si to dovolujete, vy č... To je dobrý kombinovat to vykání s urážkama. Co mám dnes na práci, jak se máte, šéfe, co si o mě myslíte, už musím mít. Co si o něm... Nepředstav si, že dojdeš do práce a že už musím mít. Běžte a nesklamte mě. Jo, aha, já že jako odcházíme z práce, že jde makat. Já jsem taky myslel, no. O vás, Brehovsky, jste dobrý pracant. Spousta vyřešených případů, spousta zničených lidských životů. Kdybyste nebyl taková rásoska, tak jste to tady klidně mohl celé vést. Naše hlavní postava má problém s alkoholem, to víme. Dnes vás čekají 3 exekuce. Vemte si spis, který leží na stole, tam je vše podstatné. A ne, že to zase po***ete jako kdysi se starou potočnou. Tak zkus už něco pobrat, ne? Počkej, ještě tady je jeden task. Jak se máte, ne? Jo. Brehovsky, k***a! Tady nejste na kafíčku! Makej, tady jste ten poslední den v práci, co k čemu? Co je to příjmení Brehovský, jaký to má původ? Já nevím. Není To zní jak Vazovsky z příšerek SRO, vole. Není to něco s Polákama nebo s Židama? Nevím. Jako je to od řezníka, takže bych si typl, že asi klidně by mohlo být. Počkej, a tady můžeme jenom tolkovat se šéfem, tady nikde nic jiného není. A jak mám odejít? Opět problém s odejítím, vole. Běžte a nesklamte. Tak zkus tady pobrat něco. No to už tady klikám, já to nic nechci udělat. Když si nebudeš vědět rady, tak to svít na tu hru. Ta hra je úplně odhoven, vole. No ale já furt nevím. Záleb mu hubu. Nebo co? Jak seš nebo co? Proč na ně dáš To ne. kalkulačku? Já nevím. A počkej, něco jsem vzal? Jak se to, No, jak to, co to tu dneska máme? Aha. to spotřeboval. Jo. Takže, Padkolo sídliště, Hlobeň, zahrádkářská kolonie a Petřík Pelikán, dětský domov. Dětský dom. To zní jako zábava. Ferrari Padkolo. Počkej, jmenuje se v Česku někdo Rolex, ne? Určitě. Tady téhle skupiny. Určitě. Tak jako, ta hra je o tom, jako. Tak. Složené vzdělání. Víš co, tak to vrať to a přečtem trošku, já přečtu toho Okay. Ferrari. Tak Ferrari, Padkolo, rok narození neznámý.
Takže nemá ani rodný list, předpokládám. Odhadovaný věk 30 až 35, dosažené vzdělání, nedokončená zvláštní škola. To už zrušili, ne, ty zvláštní školy? To se mě ptáš na moc. 5krát trestaný recidivista Patko není bytem Georgetown. Sládko a 26 pochází ze Šluknova. Je otcem 6 dětí, jeho žena zemřela na předávkování ibalginem, takže se o potomky stará sám. Patko nebyl nikdy zaměstnán, živí se drobnou majetkovou trestnou činností, ke které patří především kapsářství, vykrádání chat a zpronevěřování kostelních sbírek. Veškerou utrženou hotovost okamžitě prohraje na automatech v místní herně. Pokud zrovna nemá co ukrást, bere si půjčku od jakékoliv lichvářské firmy, na kterou zrovna běží reklama mezi výměnou manželek a pořadem na stopě. Dlužná částka 63 000. Co mu chceš vzít takovému člověku? Jako? Ty zlatý zuby a naušnicu. To je pravda. No. Mám přečíst Petříka Pelikána. Tomu je počkej kolik? 10... A počkej, tam jde vidět ten monitor. V roce 2023 mu bylo 10, teď mu je 13. Co mu chceš brát, kurva? Petr Pelikán je sirotek. Jeho rodiče tragicky zemřeli při prohlídce továrny na výrobu drcených rajčat. To je vždycky úplně random, že? Utrhla se pod nimi kovová konstrukce a oba padli přímo do obřího mixéru. Malý Petr byl svědkem celého neštěstí a na místě se pomočil. To je důležitá informace k tomu vymáhání. Nyní žije v dětském domově na okraji města. Bohužel jeho matka Ivana jednou při návštěvě města Děčín jela na černo a byla přistižena. Vznikl tak dluh 700 korun, který nebyl nikdy zaplacen a s plynoucím časem narůstal na úrocích. Po smrti rodičů přišel dluh na malého Petříčka. Dlužná částka 19 520 korun. A to nejde reálně, aby to přišlo na to děcko, ne? Jako možná, že mu bude 18, ale nebe. No takhle, on podle mě by měl mít nějaký opatrovníka toho majetku. Který nabíde, až mu bude 18, a že ho s tím majetkem máš i ty dluhy. Jméno Stanislav Hlobeň, rok narození 79, dosažené vzdělání, vyučený elektrikář. Stanislav byl odmala podivínský kutil. Vytvářel různé smrtící pasti, které pak testoval na domácích zvířatech a později na spolužácích. Po dokončení školy se po něm stal hlasem, prý propadnul konspiračním teoriím a vyznával alternativní způsob života mimo civilizaci. Se svou morbidně obézní ženou, těžkou alkoholičkou Jiřinou, žije v Maringoce za městem zahrádkářské kolonii. Dluží na splátkách za nákup elektroniky a dluží 169 000 a vzhledem k tomu, že týrá zvířata, tak mu vytrháme všechny zuby. No já jsem chtěl jenom podotknout, že je škoda, že nedluží 167 000. Jo. Ty jsi všiml to číslo? Řezník je ještě to, boomer. Jdeme pokračovat. Počkej, jo, nový úkol, proveď 3 exekuce. A teď už můžu odejít nějak? Teď bys měl vypadnout, no už. A odejít? To je co za město vlastně? Nevím. Počkej, není To zjistíme asi brzo. zahrádkářská kolonie. My letíme do Bosny, jo, tak Tam bude hodně min, no. Na první pohled docela obyčejný pařez, na druhý ti na něm něco nesedí. mě tam nesedí hlavně ta šibenica. Upozornění, každému, kdo se pokusí přelézt plot, usmaží volty koule na s***čku. Na tu kytičku, to tam docela nezapadá. Co je to za stonek, to prostě nejde urvat. To snad hnojili severokorejským plutoniem. Keř. Proč mám pocit, že tady klikáme jenom prostě na jenom aby nás tady skýdovali? Nevím, odejdi s tady. Je to pod proudem, sahat na to bych předmět by nebyl. A tak použij nějaký nástroj, ne? Třeba tu kytku věrvitím. Ne, počkej, máme, to je blbost. No, šperhák. Je to pod proudem, no. A já bych potřeboval těma kleštěma někde přestřihnout ten proud, ale... Zkus tu kytku nejdřív. To nejde. Ale ne těma kleštěma. To asi taky ne. Víš? Kombinačkama. Tak je to severokorejský plutonium. Potřebujeme 3 na něco. No počkej, a co dál tady? No? Ten keř třeba, něco s ním? Jako taky, že ho ostříháme, nebo? To ne, To ne, to uslyšíme hodně dneska. to je p***ovina. Počkej, a tady od někud musí výst té elektrika, já nevím odkud, ale... No na tu šibenici asi, nebo na ten pařez zase nic dávat nebudeš, ne? Když se ho nemůžeš dostat. Jakože, ale... Tak zkus na tu šibenici něco dát ještě. Asi to jde, teda nemusíme přelízat. Když ti to odpovídá, jakoby. To je p***ovina. No ale u toho pařezu ti to něco řeklo, chápu? To je pravda. Já jsem myslel, že se nám nejdřív musíme dostat.
Dobře, pletivo taky nepřestříhám, tak ho obmotáme páskou. Šperháky to jsme zkoušeli. No nevím, co tady, asi jdem pryč, ne? No, jdeš pryč. Teď máme hodně podnětů, tak nemusíme se zdržet na jednom místě. Dětský domov. No a tam ho najdeme do smrada. Plešatej sígl. Nechte toho vyholonci, mu řekni. Hledej si svýho, nebo skopeme. Oni kopou do štěňat, by the way, ukáž. Co víš? To bylo v té ukázce. Našli jsme štěňata a jsou úplně debilní. No, zeptej se, jestli jsou z domova. Chceme jim dát co proto, těm č***kům. Ale zatím jsme nevymysleli žádnou pořádnou srandu, jak je rozmetat na mrky. Ty vole, to dělá úplně ostudu té se skupině. Vy jste z domova. My? Ne, my tady číjáme na ty k***ny sirotky a pak jim dáváme do držky a smějem se jim. Jsou to úplný nuly. A teď zkus to ptáka? Mě, to bude prdel. To je hrozný, že? To nepůjde. Ne. To ne. To je p***vina. To já bych mu těma kleštěma vytaral něco, vole. Jak mu něco skřípnul těma kleštěma. Čekaj, tady té paní se zeptám. Co si přejete? Lukášu, Co? řekl té paní a ten hlas. A tak je to paní, ne? Jo, ale jenom, že za to ti může dát někdo na To když dáš, tak potom je nebudem hrát dál. Mám to dát? Tak radši to ulož a dej to. No. Já jsem děti. Mám to dát? Já si to dej. Proč? Ale on je jako morbidně obecně ten Berehovský. To nebylo moudré, Šokoládná vrátná okamžitě zavolala policii a nechala tě zatknout. Tvůj příběh zde končí. A to by ti za jeden takový kes zatkli, jo. To je autosave, jo? No má to autosave, díky bohu. Počkej. Dobrý, tak dej běž, ty Co si šuliny zignoruj. přejete? To zní sice velmi závažně, ale pokud nejste rodič nebo příbuzný, tak nemůžete chlapce vidět. Navíc návštěvní hodiny jsou až o víkendu. A nevím to, já si myslím, že musíš vzít tomu ptákovi něco. Jako čím? Ne, Ne. tak zkus na toho ptáka dát Počkej, já přestřihnu ten drát. To je p***vina. Tak ne. No počkej, to je něco, to není drát. Dětský domov bez naději. Ten kanál třeba zkus. Bývají často zdrojem nějakých zajímavých předmětů, které vám říš velice slibně. Zkus na to něco dát. To ne. To nepůjde. No jak odsud? Dal jsi na toho ptáka všechno, co jsi mohl? Ne. Jako, co To mu dělám nepůjde. šperhákem, jako nebo Ne. páskou. No vezmeš mu to. Tak to třeba kleštěm. Aha, tak tady jsme se toho moc nedozvěděli. A kde je ta třetí lokace? Tady. Ještě tam byla v té zahrádkářské Víš, kolonii. co to je? Alkohomeless. Přišel si před sídliště, smrdí toto po chtkách a neustále někdo pořvával haranti, což ti při téhle hnusný kocovině moc nepřidává. Na poslední chvíli polikáš z vratky. Je to pěkně hnusný a nebezpečné místo. Ale to moc dobře víš, protože bydlíš jenom obchod vedle. Alkohol. Dobrý, šéfe, nemáte nějakou ohnivou vodu? Ohnivou vodu. To teda nemám, ty... Tak to jdi do prdele. Dobrý, šéfe, nemáte nějakou ohnivou vodu? ohnivou vodu. Se ho zeptal na toho frajera. Jo, no ten z přízemí. Dobrý kluk. Dobrý kluk. Ani hovno, ta je moje. Ty bych umrl jak Fanta Stárek. Co se děje, Strejdo? To je dealer tohle. To Hades namlouvá, ne? Nevím. Nevíš, kde je v tomhle místě jedna? No to je jasná věc. Hnedka za náměstím u Seifertovky. Co se děje, Strejdo? Feráče. No jasně, takovej vysmažený cigoš tady z paneláku. Často si ode mě kupuje, A zkus pobrat ty věci, co tady jsou. klídku. V klídku. A tu kytku. A jo? Ano, jde vzít jako normálně. No já si myslím, že budeme muset vzít zevnitř pak. Šperháky. Jo. Bum. Už jsme se posunuli, ani jsme se nemuseli dívat na Peťana. No vidíš, jak to jde. Bum. Je třeba doteď nechápu, jak jsme se dostali do té pračky. Já taky ne. Teda, nebo jak jsme tu pračku Počkej, tady je nějaká teta. Den, co se děje?
No ano, toho špinavce znám. Je to odporné stvoření. Neustále mě ruší hlasitou muzikou. Je svetovaný, smrdí, no hrůza. O děti se nestará, já všechno vidím. To nechte na mě, pane. Já se o tom přesvědčím sama. Aha, No, Dvířka jsou zaseknutý, jak se tam dostat. kleště? Větší kalibr. Ne. Nemáme ještě něco? Ne. Smrducí pytel. Je tý trenky. Oni jdem k němu zaťukat. Otevřete, vím, že tam jste, slyšel jsem vás. To první asi, ne? Jo, asi jo. To můj televize, Mori. No, tak dej toho To je Brehovský. chytra smart TV, No dobrý, dej toho Brehovskýho, to druhý. Počkej. A to už je zacyklený. Počkej, to je ten, co ty dělá ty zvířata, ne? To můj televize, Asi. Mori. No to už je, to mluví televize, more, počkej, tak... Na to se můžu být zbytečně nahoru, nejdu. Počkej, jak se k němu mám dostat do toho bytu? Nebo jako prostě mám přetáhnout dveře páskou? Kleště? To nepůjde. My ho potřebujeme asi dostat ven? Tak seš nebo co? Počkej, abych mu zasekl zvonek. To ne. To je Ničím. vina. No, to je dobrý nápad, ale nevím, jestli to takhle promýšlel někdo. Ta babka čumí v kuse, jo. Jo. Zkusí tam zase. Počkej. Já zazvoním Maňu. Nejde to. Ze záměru důvodu zvonek dvoří nefunguje. Dobře. Jak se mám dostat dovnitř teda? Jo, to je s ním mluvit a zámek. Počkej, já jsem to asi možná nepřetáhl na zámek. Jo, No, dobrý, tak my můžeme vytrhat zuby nebo něco. to můžem. Já doufám, že jo. A poslední. Bum. Ne, zkusit dveře. Jak ani nehnou? Tak ještě jednou. To je vina. On to má zadělaný podle mě něčím. Jakože je zabarikádovaný. Jo. No počkej, co s ním máme dělat teda? Ta hra ti nedá ani zadarmo, tam někdo psal. Počkej, tak já jdu zase před vchod. Zvonky. Který to byl? Tenhle. Zkus zazvonit na Počkej, jiný. ne, dívej, už to mám. Že by nebyl doma? Brčko. No tady seš, jsem tě málem přehlídnul. A takhle. To ne. Jak ne? Počkej. Tady bude bydlet ta teta, bych potřeboval té tetě dobit tu kytku střihnout z toho okna asi. Říkám do prdele Dej to. takové hrubé jednání. To je strašný tohleto. I hned mě nadiktujte vaše jméno, abych si vás mohla zaznamenat. Zajeď k***a do hajzlu, ty stará vraždo. Co je hulvát? Nový úkol. To jsme udělali, ne teď? Jo? No tak teď zazvoň na to. Jo, to nefunguje. A na furt se mu nechce nahoru? Ne. Ne. Tak víš, jak vypadá volat ten Berehovský. Já si myslím, že teď jsme tady vzali brčko a možná se máme zase jako vrátit zpátky třeba k děcáku, ale nevím, co s tím brčkem. tam. Počkej, tady Počkej, herna, jo. To je nová lokace. Homeless house. Dobrotivý pane, nemáte drobáček? Pojď se zrovna tady. Dobrý místo tady. Když lidi v herně něco vyhrajou, tak se rádi podělej o svou radost s chudákem. To je kondom? To je pravda, ale on to má brutálně promyšlený. Obrovské neštěstí, pane. Pomáhal jsem organizovat závody pro cyklisty, ale velký, ne žádný okresní slaboty. Jednou jsem chtěl doplnit závodníkům vodu, ale zakopnul jsem a celý ten skutý peloton mě přejel. Rozjezdili mi nohu a ruku úplně na stečku. Potraný kola. Oni mají vždycky hrozně moc příběhů, tady ti lidi. Jo, čověče, můžete. Potřeboval bych podat pomocnou ruku a nakrmit. Já ho nebudu krmit. Nakrm ho. Nashledanou, dobrý muži. Si jim ukážu. A nemám čím. Máme hotovost, platební karty a stravenky. Na toho šulina u dveří zazvoň. Počkej, jak šprcka. Ale bohužel je pokrytá hřitním sekretem.
Počkej, tak to mění úplně situaci. Ty jsi vzal tu... Nevzal jsem tyč. Ne? A tam bylo napsané, že se ti líbila natolik, že jsi... Ne, počkej, Co vyhazovat. tady chceš, fízle? Nejsem fízl, ale exekutor. Chci si jen zahrát. Neznám, nevím. Jsi skoro otravnej jak ten posranej homeless, co tamhle somruje. Jak já ho nenávidím. Tak dej, že jsi exekutor. Exekutor, fízl, to je to samý. Jdeš po našich klientech a to se mi nelíbí. Vypadni. Tak tam tak Co řekni, tady že jsi chceš, zahrál. fízle? A on už ví, že jsi... Jo. No jasně, fízle. Tohle si zkoušej na nějakýho kreténa, ale ne na mě. Koukej, jít do prdele. Co to bylo za zvuk? Našel si 5 lahev. Super. Okap. On chce nakrmit ten homeless. A čím mám nakrmit 5 lahví? Nebo brčkem. Ne. Ten kondom bys mu mohl dát. Počkej, jít do uličky, možná se to bude na to bejt. Likérka drak. Kapesník plný. Zaschlých krvavých hlenů. V okolí her není nic neobvyklé, to je pravda. Vypač to. A my nemáme páčidlo. To nepůjde. Něco krásného jsem naposled viděl, když jsem si bral Jitku a kamarádi mi dali bednu Fernetu. Tak asi tímhle ne, dobře. Počkej, že bych mu třeba ustřihl tu trubku. Ne. On tam psal, co si o té tyči, ale. Počkej, tak já nevím, kliknu ještě jedno, jestli se ti zalíbila natolik, že se rozhodl jí... A navíc před zraky to Vyrovat. na steroidovanýho to nepůjde, no. bych ho potřeboval odlákat. I pane, nemáte drobáče? Já bych ho potřeboval poštvat tady na toho homelessa. Nadshledanou. Co zás? Tak tím pilníkem. Pilní. A jo, počkej. Kam on mě zabije. Vypadni od té mříže. Vypadni od té mříže. Počkej. Ne. Jsem chtěl rozpilovat vozík. Ještě do popelnice? Už tam nic není. Nic, počkej, tak jdem pokračovat. Potřebujeme... A víme, že potřebujeme tu tyč. Počkej. To ne. Tak ne. No, ale musím ho nějak odlákat. Já si myslím, že ho musím odlákat tady tímhle. Kam se tady odchází? Tady. Je tady ještě nějaká lokace jiná? Dětský domov. Počkej, můžu zbít ty retardy tímhle? Ne. Co si přejete? Tak dej to první. Je tu ještě dítě. Najděte si jiného obětního beránka. Naschledanou. Co si přejete? Mohla byste mi přesto pustit, dnes vám to docela sluší. Měl byste se posnažit trochu víc. Počkej, já jdem. Počkej. To půjde. Nemyslím ty sladké řeči, vy pitomečku. Aha. Dej to ještě. Počkej. Za víc vám nestojím? Já musím skolektovat ty kitky, vole. Ta kytka je jedna u toho bytu. Já se potřebuji dostat k té soused. Počkej, já vím, jak se jmenovala? Počkej, to tady bylo. Nováková. Nováková. To je originální jméno. Kdo je tam? Něco nesrozumitelně za mladý. Čeho? Já vám nerozumím, kdo je tam? Zase to blbne. Počkejte, kouknu z okna. Ty pičo, tak teď mi se mi to spojilo úplně. No, a Jo, teď- ona zhodila tu kitku. Máme druhou. A kde je třetí? Počkej, co máme za úkoly? Dostat se do bytu, odlákat vyhazovače, dostat se do dětského domova, Reaguje na hlasité zvuky ten vyhazovač, to je taky dobrý vědět. dostat se k Maringotce, jasně, provít 3 exekuce. Jo, to už dobrý. máme. Tak asi zkusíme jít k němu do toho bytu, no. Myslím, podle mě ještě nedostaneš. Pilník? Ne. To už jsme zkoušeli, ne? Ne, to jsme zkoušeli šperháky. Co kdybys nachcel, ty se nemůžeš vrátit do bytu už, že? Svýho. Asi ne. Že bys nachcel do té flašky a pojil toho. No, musíme asi najít třetí kitku, ale já teda netuším moc kde. Co se děje, Strejdo? Ale nic. Ach jo, no dobře. Nejste náhodou fízl? Ne. To jsem si oddychnul. No hele, brácho, řeknu ti to na rovinu. Když někdo potřebuje trochu pozbudit, tak to se žene u mě, chápeš? Co se teďka nejvíc No. vetuje? Teď letí syntetický kanabinoid.
Dáš si 2 prdy a chcípneš. Fakt pecka. Chceš Gčko? Za 5 kilo, brácho. Však to ti nemusí prodat dealer, ale to ti dají Vietnamca, ne? Vezmu si gram toho fetu. Však to je Tohle háček, zadarmo se ti zachtělo. Určitě až budeš mít čkváru, ty socko. Co se děje, Strejdo? Jak, socko? tak asi jsme nedal prachy. 2000 years later. Počkej, tak třeba už jí budou stačit 2 kitky. Za víc vám Jdeš do prdele. Počkej, nemůžu odhodit tu petlahe. Proti výpad. Jdi do prdele. Nashledanou. Drž hubu. Něco stají ve hře, to suckování. To nepůjde. Nějakým zázračným způsobem se zjistil, že máme vzít cihlu. Nějakým zázračným způsobem. A tady jsou petardy. Počkej, tak když hodím... Haranti zbraný! Odlákat, no a teď můžeš... No. To je vtipný, že on jenom otočil hlavu. Počkej, a teď můžu tímhle... Počkej. No, teď. No a ten chlast možná budeme potřebovat pro toho mase. Jednu fložku už mám. Počkej, takže odejít. Teď půjdeme k lesovi. To je u bytu. Díky, pane, jste štědrost sama. Glogu. To je dobrota, no síla teda. Zvuky se Ale ne, zase jsem se Co to je, nic nevidím. A teď vidím světlo a vstupuju do něj. Dobrý, On umřel. Teď můžeme tu deku. To je dobře, potřebujeme tu deku. Aha. A na co potřebujeme deku? Nevím. Ne, já už vím, na co máme deku. Dekou můžeš vzít tu ponožku na ten kontum. Dívej, a já dekou přehodím tak a můžeme přelíst. No. On je líný a tlustý, Lukáši. Jo. Já ho Brehovskýho. To je takový kripl, to je neuvěřitelný, vole. Já bych se s ním chtěl kámošit. Tak deku jsme zase přišli, vole. Počkej, a teď můžeme zbít ty k***y. To ne. Jak ne? No. Nabral si vodu, super. A teď co? Mám mírné tušení. Když budu mít pravdu, co mi dáš? Můžu ti dát gločko. Co si nech vůbec? Hovno. Zaliješ kytku a dáš do té borce, jo? Uschlá kytka. Ano. No a teď jdem za tou borku. Je. To je nádhera. Tak tedy běžte vy, lišáku jeden. No, tak běž. Vexla. Nazdar, pane, zahrajete si? O čeho jsou ty krvavý skvrny? Zeptej se, co jich děje. Ne, než si zahrajem. Zahrál bych si jen tak. Jdeme na to, sleduj kuličku. Myslíš, že takový dětský domovy existují? Nevím. Správně, Easy. Jak jsi to udělal? další pokus. Díval jsem se na to. Je to ten, no? Správně, Taky jsem se díval teď. připrav se, hrajem. Který? Prostřed? Ne, vlevo. Já jsem nevnímal, sorry. Ztratili mou pozornost. Nazdar, pane, zahrajete si? No dobrý, a co jsme tím získali jako? Petříčka, to je zlatý kluk, slušnej, ten nikdy nehraje. Čágo, To je ten Petříček, ne? Ten už Který? Tenhle? Ne, aha. Škonát. Co tam bylo toho koše? Obrubník na rozšlapávání hlav. Kvůli přeplněným kapacitám sáhnou dětský domov k metodám terminačních trestů. Za zvlášť závažné vylomeniny už nejsou děti bičovány či posílány do díry, ale před zraky všech je jim na dvorku šlapnuta hlava. Je to přísné a potenciální výtržníky to dozajistě odradí od dalších alotrií.
Ty Takže král. si to vedení doma velmi pochvaluje. A ještě... Ach jo, Nebrž, jak má... nikdo mě nemá rád. Znáš mladýho pelikána? Toho bohužel neznám. A ještě u Topoše, co je? Počkej. Dělám úkol z matiky, ale je to strašně těžký. Nedaří se mi to spočítat z paměti. Mám mu pomoct? Snad zase nepropadnu. Nevím, jestli budeš moc. Jo? Díky moc, to je skvělý. Hned se na to vrhnu. Mně by kalkulačka nepomohla třeba jako. A co s těl s košem, nebo co? Koži záměrně vysoko, aby si s ním děti nemohly hrát. Teda oni nemůžou stejně, protože poslední míštu byl viděn před 5 roky, ale hrozilo by, že se budou na kož věšet a poničí ho. Takhle jim alespoň svou přítomností připomíná možné aktivity, které je po dovršení 18. roku života čekají za zdmi domova. Každopádně ta síťka by se hodila. Mám vystříhat kleštičkama. To ne, Ne, Lukášu. to nepůjde. Počkej, ale povolovací mechanismus. Takže s tím bohužel jsou dostatečně tenké. Brčko? Tak seš nebo co? Tak sorry, ne. Tohle. Co? Špedák už jsem zkoušel. Trubka. Ne. Jo, to Tak ještě zmaj to asi... sirotka. Tou trubkou. Tak si myslíš, že jdeš? Koukej zaplatit mýtný. Jo, prdel, ne. Uhnilý tlustý zm... Dostali jste před zubu. Od 10letýho kluka? To tak bývá, Lukáši. Doufám, že to uložilo. Proč jsme už po druhé umřeli? Tak poprvé jsme věděli, že umřem. Pak nás zabásli Benga a teď jsme zase umřeli. Jana Zabásty Benga vlastně za tu poznámku u dětského domova. Nechápu to, za co. Nezavršíme to tady už? Nechali jsme se dvakrát zabít ve hře, kde by to podle mě ani nemělo být možné a nechali jsme se zabásnout, takže dneska splněno. Nechápu za co na Zabásty u toho dětského Já domova. taky nevím, co mají za problém. Dobrý, ulož to a příště se mluvnem už o dost víc. Mějte se, čus. Čus.